Uklidil jsi už ty blbečku? No, jasně, že jsem si uklidil. Jistě, že jsem si uklidil. Čiže zítra je neděle, zítra je uklízecí den, OK? Jako já nebudu uklízet v sobotu, kámo. Vidět titulky, jo, a já to teda vyhodím nahoru. Ježi, kámo, to je jak výtah, prostě musíte ještě pomalej. Ne, to je jak ty titulky u Star Wars. Bože, já se... Dobrý, tak to musí tak někdo zeditovat. Prostě, fakt to je pain. Dobrý den, Lenartová, já bych se chtěla zeptat, já jsem si objednala lampu od vás, tady stojací lampu 120 obvyk. A chtěla bych se zeptat, k tomu není návod pro dementy? Asi ne, ale my vám ho klidně pošleme, jestli to... To byste byla nejzlatější, protože mě to ani pytel nejde poskladat. Jdu právě teď v protisměru. Jo, jedu. Ale kde je? Ne, teď jedu v protisměru. Já jedu znova v protisměru. Tak schválně, jestli najdeš vypnout garda na 8. Uškrcení. Vtf. Nevím, co bylo horší, kámo, jestli můj vtip, anebo to, co se tady právě stalo. Počkej, co to bylo? Jmenuje se Nauka obsah kinologie. Je mi líto. Kinologie je obor, který zkoumá z biologického hlediska jeden živočišný druh, kterému zvířeti se věnují kinologové. Nevadí, příště. Chce odpovídat soupeř? Na to... Jo, aha, to jsi ty? To mám si zabrat tento skin? To se dá koupit? Ne, kde bude v shopě, teda se nedá. To bych si koupil, popravdě. Jen ten big head. Co? Že? Já jsem se díval na mapu, vole! Chudák! Tak to jo, no. Tak děkuji. Kámo! Děkuji. Já se dívám na mapu, kam jedu a najdu... Promiňte, paní, kde tady najdu? Stadion. OK, děkuji. Hodně moc krát. Hele, pane, kde tady najdu stadion? Stadion, kde tady najdu? Stadion? Jo. Tady, rovně a dole, doprava. Aha, dobré. Na ty križovatky. Dobré. To už uvidíš tam. Dobré, děkuji. Děkuji hodně moc krát, pane, děkuji. Děkuji, hele, hodně moc krát. Děkuji, pane. Jo, a pak doprava, jo? Jsme tam, takže už to tak vydržíme, snad ten signál zase nepadne. No ale počkejte nám. No co robí Sagan? Co robil Sagan, ty brďo? Sagan sa tu dostal na hadry. Jakou ty brďo? Bro.
to je uploadlý v roce 2011, tohle jsou jako 90. léta, jako no. A ona píše dekáda, nic není, no, už tohle není 2011, vy p***e, už si to myslej víc lidí, ty vole, to snad ne, čet, co valíte, ty vole, co valíte, oni mu řekli, no, teď 11 let není tak málo, no, asi tak, no, Říkám, že čilu se nezastavit tam nej. Check out, kdo to je. Tyhle, who? Tyhle, co, kdo? Kdo? Co? Kdo? Vůbec nevím, o kose. To je nějaký kinder, co má teďko víc diváků než já. No, gratuluju, ty vole. Tak jako zkus tribovat 8 a pak se pobavíme, kámo, ty jo. To je strašně vtipný, jak tyhle teďko najednou vždycky někdo přijde a má třeba 6000 diváků, teďko najednou já jsem král Twitche, ty vole, přitom to nikoho nezajímá, že máš 6000 diváků. Kápeš, prostě, jako, what the fuck? Já jsem teďka i space outnul, já jsem úplně lák. Úplně v pohodě. To je jedno. V 10 minutách, kdy mě to asi... Dáňo, ale tak to vůbec nefunguje. Hej, tak Tomášku, napiš mi, myslíš, že mám šance na Aničku? Popravdě. Co tak máme si poradit od Tomek Hokejista, což je vlastně předseda místního chatu. Tomek, čekáme, čekáme. Mal by si to vypnout, to video je dost nuda. NPC dialog. Tomek Hokejista, já se na to video fakt nemůžem pozerať, takže se tu pozerám na opata, jako večera. Oh my God.